Teď vám svůj pozdrav přijde přednést předsedkyně Pražské rady klubu Českého pohraničí, paní Mihelková. Vážení přátelé, soudružky a soudruzi, přišli jsme na toto shromáždění, protože Pražská rada klubu Českého pohraničí, zapsaný spolek, se hlásí k podpoře našeho prezidenta, pana Miloše Zemana. Odkaz našich otců chránit republiku, stát na straně pracujících, kteří se živí poctivou prací, byl a je smyslem práce našeho klubu. Na nebezpečí, které nám dnes hrozí ze strany imigrantů, ale hlavně ze strany sudetoněmeckého Landsmannschaftu, se snažíme upozorňovat naše občany na protestních akcích po celé republice. Pracujeme se všemi organizacemi a spolky, kterým není lhostejná budoucnost naší vlasti. Také dnes jsme na shromážděních v Praze a dalších českých a moravských městech, kde se vystupuje na obranu českých a slovanských zájmů, na obranu prezidenta republiky, který byl řádně zvolen lidmi této země. Je čas, tak jak řekli moji předřečníci, ukázat naši jednotu a sílu, aby vláda, která je přisluhovačem sudetoněmeckého Landsmannschaftu a nadnárodního kapitálu, ucítila naši pospolitost a odhodlání, že máme zdravý rozum a cizí přisluhovače nepotřebujeme. Děkuji za pozornost.